Je to zajímavá zkušenost, pro mě osobně šampaňský je velmi zajímavá záležitost, ale na můj vkus je velice perlivý a hodně suchý. Pořád se přikláním k těm mladším verzím, jako je kava, popřípadně krémon. Kdy jste poprvé ochutnal pravé šampaňské a zjistil jste, že je rozdíl mezi sektem a šampaňským? Před 9 lety poprvé. A tehdy jsem si myslel, že sekt je lepší a před 6 lety se to otočilo a od té doby šampaňské vede. Poznáte rozdíl mezi sektem a šampaňským? Já si myslím, že ze začátku jsem to určitě nepoznal, ale jelikož pak šampaňský mám rád a je to něco, za co jakoby dokážu utratit nějaký jako peníze, tak už asi teď bych to poznal. Když jsem se poprvé napil kvalitního šampaňského, to už si přesně nepamatuju. Začínal jsem tak klasicky u nějakých sektů, když jsme byli menší a potom nějaký takový ty bohemky a tyhle sty, ale jako takhle dobrý šampaňský, to vlastně s tímhle s tím mám zkušenost, teprve dneska se s tím potkávám. Vybavuju si tak matně, že mi bylo asi 15 nebo 16 let a moje maminka mi dávala do ruky skleničku, no tak si s náma aspoň přiťukni, protože já jsem teda do svých 21 let absolutně nepila.